get some tequila. Vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to ze Starstable a jsem tady s Tajnou, s Taniou. Nazdár. Tak jdem, jedu si pro nějaký úkol, ona mě přinutila to natočit, takže jdeme. Jo. Jak jsem si to všimnout, já mám level 6 a kuň 5. A koupila jsem si už čepičku a úzdu novou a... Ukaž, jak umíš skákat. Už konečně umím skákat. Jak jsem si to hrozně přála. To vypadalo dobře. Jak jsem si hrozně přála a jak si můžete všimnout, tak sem jedu. Splnit nějaký úkol, prostě jedem. Jdeš úplně blbě. Ne, jedu dobře. Jedeš blbě. Akorát jsi to prodloužila. Jump. Au. To se nepovedlo. Samozřejmě neslyšou. Já nevím, možná jo. Já jsem to neskoušela. Prostě tak schválně. Prostě si řekla, natoč to, uvidíme potom. Jo, jasně. Ne, já se to nemůžu. Pohodně, hlemíždí. Ne, já se to nemůžu, že jsi rychlejší. Budu ti říkat hlemíšněková. Já se to, cože? Ach jo. A budu říkat formule trisk. Super. Já nejedu úplně do toho města, já jedu za nějakou horu, to vypadá nějak jako tak. Jo, ty jedeš tak. Oh, group. Jo, už jsme tady, zatoč. Au, počkej, co to dělám, dobrý. Aha, tady, jasně. Ty vole, to nějaký spratek hnusnej se zubama. Tak jo, mám tady asi něco se sbírat. Jo. Nejspíš. Jinak, jak si říkáš, Tanja? A... už tady má všechny úkoly hotové, takže už se prostě čeká jenom na mě, takže potom budeme dělat asi nějaký kraviny. Ne, já si tady taky něco sbírám. Aha, a plánujeme udělat nějaký film, nebo bavili jsme se o tom, když nám došlo Starstable, takže bylo to hrozně smutný, takže jsme přemýšleli o tom, že bychom mohli něco udělat, takže... Takhle 3 hodiny nudy. To tak ne, asi oni než to spustili, to bylo něco. A jste tady nic nedávali? Myslím si, že jsem dají tu, ježiš. Valentinský výzdobí něco no, takového. Prostě valentinský úkoly a tak. A ono nic, mi to prostě vyplej, ani ráno to nešlo. Jak jsem to říkala ve straše, stará, co to zase kecám, už je večer, no. Staršejnou jsem říkala, že ta hra nejde, takže... Tak super, že můžu skákat, ale ještě umět skákat. Můžeme dát potom ze srandy nějaký závod, tady jsem koukala, že je. Takže Tanja to potom udělám. To je tak těžký to vyslovit, to ani neříkej. Já si s tebe dělám prdel. Hej! Zabít. No racist, please. Hej. Já to slepit. Já nemůžu se otočit. Ty jo, fakt. My se tady mačkáme, taká mačkanice, hej, dobrý. Aha, já mám použít nějakou pásku. Uhněte. To jsme dvě, všimla jsi z toho? Já se nemůžu otočit, nemůžu vůbec, nothing. Dobrý. Už je to pohoď. Uhněte. VIP prochází. Aha, jasně. Staršan prochází, že? Ano. Na úplně. Tak. Ježiš, co to za úkoly? Já jsem dostala nějaký papírek. Já taky, no. Ne, já už ho nemám, dobrý. No jo, mohni, už taky ne. Mohni, až musím do figuru. Dobře, tak... Ne. Já tam taky... Ne, já musím jít za to město, takže... Takže tak. Za město? No, za město. Jako za Firgru? Mhm. Tak to jedeme stejně nejspíš. Jo, já jedu za Mrusu Patskrar. Chápu. To je jedno, prostě jedeme. Mám proč to už... Proč mám 3 úkoly, tyjo? Já nevím. Ty jsi říkala, že nemáš úkoly. No jo, ale jako od toho týpka malýho. Aha. Aha. Je, tak schválně, co to bude, tyjo. Hele, mám už to ukončit, nebo ještě? Ne. Takže co?
Tak já zjistě ten závod, ne? Super, kazení vydám, moc se omlouvám. Ten závod, no jo, my jsme dementní, já vyberu nějaký závod, prosím tě. Hej, tak já ti to tady říkám, a ty si na to vzpomeneš až teď? Tak promiň, tak vyber nějaký závod, no. Tak... A to jsi dobrá. Já jsem jela úplně oklikou, úplně zbytečně někam. Víš, že by se taky mohla natáčet. Jo, její kanál budete mít v popisku videa. Hej, ty to dovolil. Tak já myslela, že chceš to? No, tak nic, no. Prostě ne, to... dej ho tam. Já no, tak vidíš. Tak budete mít její kanál v popisku videa. Mohli bychom si dát sušenku. Ne, já budu dávat sušenku. Dobře. Tak jo, přemluvila jsi mě, no. Takže nejdem na úkol, jdeme si dát sušenku. A já jsem se sekla, počkej, já musím vycouvat. Ježiš, co tam děláš? Tak. Jdu za tím úkolem. To. Co jsi to vzala blbou stranu? Jdem na sušenku nebo na úkol? Já nevím, proč já pořád držím tohle vršek od matonky. Aha, jdem dobrý. Na sušenku. Jo, já jenom ten úkol. Ježiš, další úkol. Na potom, tam jsou dva. Já taky, dám si sušenku a ukončíme to. Přesně. To bude kratší, já nemám náladu. Mně se strašně líbí ta úzda a už se těším, až budu mít celý ten set. Ukaž ten celý set, jak vypadá dohromady. Jo. No, tak takhle to chci mít potom. Co tady mám za věci? Se převlíknu. Tak jo, tak jdem. I čeličky jsou roztomilý. Sedneme si sem. Tak. Sušky! Objednej si sušenku. Já si objednám... Schválně si se objednáme to sami. No, tak jo, necháme se překvapit. O, a teď ještě nějaký čaj. Chci už dávat na stůl? Počkej, já si koupím k tomu... vodu. No, ej, neříkej to! Promiň. Ty jsi to zkazila. To je jedno. Tak. Už jsme si objednali. Ty jsi koupila pizzu? Jo, nemáš jenom pizzu, jaká sušenka. Hej, tak to bude pěkná drahá sušenka na takový velký talíři. No to byla, to se celou dobu snějeme, tak ty sušenky, Já budeš tak dlouho jíst tu sušenku, jo? Asi jo, škoda, že to nejde sníst. Mňam, já už jsem dojedla, nevím jak ty. Já už asi taky. Mě už ta sušenka zaplnila. A ty jo, musí mít plný žaludek. Ty jo, no, tak ty jo, koukni, že jo. Musíme tě ho vypumpovat. Asi jo, jedeme do nemocnice. Nový plán, nejdeme na úkol. Piu, piu, piu. Stačilo by. No tak tady to asi už ukončíme, pojď. Pojď sem. Ne! No tak dáme ještě ten závod, ale vyber nějaký. A kde je nějaký teďka poblíž? Mě se neptej, já tu hru dlouho nehraju. No já taky ne, já hraju jenom měsíc. Jenom. A já ne. Já ani týden, hele. Pojď dobrý. A vidím. Kam jedu pořád? To já nevím. A já nevím, kde závod. A počkej, tam by měl někde být. A chápš. Co já jsem tam nudá? To nevím. Jestli se nechceš nudit, tak běž na nuda pláž. Co? Já nevím. Jo, tady je. No, tak... Není. Je? Nevím. Jump, já se asi stejně jak zabiju, takže... Ne, dobrý, přežila jsem to. Jo, kde je ten závod? Tam u toho kluka, by? U toho kluka. Jo, ale jedu zase blbě. Se otočila. Oh. Kde je ten šánek? To pěkně podám. Nejsem u... Jo, tady je. Máš ten úkol? Teda ten závod? Jo. Nejseš poblíž, nebo jo? Nejsem, no. Já tam musím dojet, tak ale pohni. Nevím kudy. Já nevím kudy. Víš, nějak se tam vymotej. Škoda, že to nevidím. To uvidíš. To a považ se to nevydat. Už jsem poblíž, neboj, to vydám. Jsem poblíž.
Dělej, už jsem poblíž. Hej. Pane, jde. Hrabloti. A to nejde. Tak já uhni, mistr na to jde. Mistr Jan Hus. No, dělej. No, už to jde, koneč. No. Ježíš, to bude zase nějaký... Bůh ví co. Jo, to je tam to, to co... Nebudu říkat radši co. Co jsem úplně pokazila. Ne. Jo, to jsi pokazila. Tak pokryš. Nebo se vás to tady říká. Já jsem se měla převlíknout. Ježíš, proč je to tady tak blbě rozmístěný? To mi povídej. Chvátom, nemám chvíli čas. Jako fakt, jo? No, protože my jsme šli z Kauflandu, ne? Nebo do Kauflandu, nevím, jestli z, nebo do. A tam šla jedna paní, ne? A tam šla jedna paní a začala zpívat. Chvátom, nemám chvíli čas. Fakt. Jo, my jsme s Olkem dostali nejchutnej výtlem. Kvotom. A dělat tu síť, aha. Tak to asi projedu. Co to dělám? Jump! Ne, já to věděla. Ne, otoč se, dělej. Mám to! Až to? Já to ještě nemám. To ne! Já jsem se zkazila totálně. Sakra! Co ty děláš? To je poprvé, co jsem tě porazila. A to je protože jsem to nedokázala přeskočit. Protože jsi noob. Já jsem to nedokázala přeskočit. To jsi musela vidět. Aha. Zamávej. Ačkej, já jsem musela přeskočit. Ty, to by to trvá. Tak když jsem si tak blbě tohle stoupla. Tak se už ohlep. To nejde! Dobrý. No, super. No, konečně. Tak zamávej. Tak ahoj lidi, my se budeme těšit u další videa, třeba spolu, nebo budu natáčet něco jiného. A zatím ahoj.